Následující pořad Katovna uvádíme v odpoledním čase na výslovné přání vás, televizních diváků. Stěžovali jste si totiž, že pořad je vysílán příliš pozdě. A tak je připraven kritický pořad Katovna, se kterým přichází Jan Rejžek a uřícený Just. Ahoj, ahoj. Nazdar, ahoj tě, boucha. Nazdar. Krásné odpoledne, zcela mimořádně krásné odpoledne, vážení televizní diváci. My vás vítáme u odpoledního vydání našeho pořadu Katovna, který popravuje takové nesmysly v české kultuře. No, já si myslím, že bude nejlepší začít rovnou z hurta. Jaký si vůbec myslíš, že stav české kultury u nás v současné době? No, já jsem rád, že si do toho možná vlítnul takhle z hurta, protože ono to asi chce, ono to do toho chce jít a stínat to, jak to jde, protože stav české kultury je prostě zoufalý. A je bídnej nejen stav té kultury, ale i stav takové té kultury an sich, jo? Ale ano. I té kultury anglo, myslím kulturu mezilidských vztahů, lidského chování na veřejnosti a podobně. Prostě stav český... Až narazíš na naftu, pískni, ano? No. Prostě stav české kultury je prach bídnej. Ono ani není divu, víš, protože za těch posledních 42 roků devastace a znásilňování české kultury není ani divu, že v takovém stavu, v jakém prostě je. No tak to máš pravdu, ovšem, když už seš u té devastace české kultury, já bych řekl, podle mýho laického názoru, jo, ta devastace té české kultury tady začala mnohem dřív. Ta devastace tady podle mě začala už v období té nechvalně proslulé první republiky, víš? Ano. Protože co tady proklamovala takový ten prvorepublikový establishment? To prostě byli nájemný hradní pisálkové typu Karla Čapka. No tak Karel Čapek to byl proslulý sračker, nebo takový Vančura, co to je? Píšící nula Vančura, s tím se akorát skvěle topilo na chalupě. Ano, nebo takový ten vyžranec tlustej, jak psal ty pitomý básničky, úplně stupida. Nezval, ano. Nebo Seifert za ty svý hnoje dostal i Nobelovu cenu nakonec. Jasně, no, ale Seifert to už je duševní naháč, rozumíš? Ano. Pánové, co považujete v nedávné minulosti za takový opravdový, řekl bych, kopanec do té obří tlusté zadnice české kultury nebo za plivanec do ksichtu české kultuře? No tak já za takový skutečný flusanec do té velké tlusté zadnice české kultury, já osobně považuji Kolju. Kolja je hrozná sračka. Vlastně Kolja je zajímavý film pouze tím, že se mi u něj chtělo zvracet od úvodních titulků až na konec. No tak mě se zase teď chce po těch utopencích od zhora a dostat, protože je to film, který zachytil takovou tu českou předposranost. Ano, možná... Tam vlastně vystavil na pědestal. Možná to zveličení té české malosti by tam stálo za úvahu, ovšem je to tak prach bídně uchopeno. Téma je skvělé, špatně uchopeno, ano. Ovšem dostat Oscara za Kolju, no tak to už může dostat Oscara za můj pes, za to, že se mi vydělá v kuchyni na podlahu. Ano, za to odporné, skroucené lejno, které se válí hned vedle toho mého. To byla poprava. Ano. Pánové, je snad nějaká kniha, kterou jste přečetli, nebo takhle, je snad něco, čemu jste se zasmáli v poslední době, protože to je docela důležité. Smích je taková neodmyslitelná součást. Smích je určitá součást mého života a chyběl by mi, teda to přiznám. Víš, ale já jsem se rozhodně nezasmál teda při těch rádoby vtipných, zábavných pořadech našich televizí. To ne. V takovém pořadu by mě rozesmál snad jedině Jiří Korn v minisukni na ostro. Ano, potažmo na koloběžce. Aby mu při každém odrazu vykoukl ten jeho viselec, tomu bych se zasmál. Další poprava. Ale jinak není čemu se zasmát. Zasmál ses něčemu? No já jsem se onehdá dobře pobavil intelektuálně, člověče.
Ne, děkuji. Já jsem onehda potkal Huricha, víš? Konzistorik Hurich. Ano. Ježiš, to je krásný člověk. To je tak nádherný. To je nádherný člověk. To je průzračný křišťálový Vážení televizní diváci, to je křišťálově čistý člověk. To je nádherný Ano, člověk. vnitřně tedy, zvenčí smrdí jak rasu v pytel, ale vnitřně. Ty haxny mu snad hnějou, to se nedá vysvětlit. Já jsem byl svědkem toho, když se mu u mě v předsíni vznítily jeho sandály. Ano, já říkám, to se nedá vysvětlit fyzikálně ani chemicky, to je termonukleární reakce jakási nekontrolovaná. Ano, přesně tak. No, ale já jsem od něj slyšel takový krásný... takový intelektuální, dalo by se říci, špílec. On mi říkal takový vtip, já nevím, jestli to patří do seriózní debaty, ale... Jestli to má hloubku, klidně to řekni. Má to úžasný druhý plán, úžasný, nádherný. to je skvělé. Tak dávej pozor, jo. Jde takhle Jeníček s Mařen... Už jsem to skoro... To nevadí, jestli to má hloubku, klidně to řekni znova. Ano. Pojď mi to znova, to téma. Jdu do toho znova, uchopím to a jdu do toho. Prosím tě, jde takhle Hurvínek s Máničkou, Jo. jdou po lese. To je hezké, to je úplně čtvrtodimenzionální příběh. Cítíš to kafkovské odcizení, Já tam ano. cítím vlastně to dobro i zlo, rub i líc v jedné věci. Ano, lze to tak říci, ale... Já toho psa vidím. Jakého? To se říká vidět. Aha, psa viděti, holé neštěstí. Ale abych se k tomu vrátil, jo, aby jsme nestratili tak nějak nit, tak ta Mánička se pojednou se zastaví a povídá: Hurvínku, kam jdeš? Aha, to je hezký, takový to, kdo byl. No to je to kvovády, že jo? Přesně, Kdo ano. jsme, Kdo odkud je, přicházíme, kam jdeme, že? Kdo bude. Zase. No, ano, a samozřejmě to platí všechno reverzibilně, že? Protože tam je ten Nietzsche, i když Nietzsche je možná víc nihilistický. To bych podepsal. Ano. A teď přijde ten for, jo, protože ten Hurvínek se pojednou zastaví, všechno mu to dojde a povídá, hroznej for. No a? Ano. Takhle bych si představoval. Co pak? Teď jsem si asi smíchy cvrkl do trioly. Ano, takhle bych si představoval zábavu v České televizi. Ještě bych to prostříhal třeba písničkama Ivy Bytové. A Věry Bílé, tu bych nevynechal. Tak Věra Bílá je zajímavá třeba i z hlediska, já nevím, ministerstva dopravy. Ano, to je de facto takový zpívající hro. Ale já bych to nekvalifikoval. Ale považme, že to je skutečně jediná naše současná pěvkyně, která dokáže